Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na postavě Mina na EU3, jak můžete vidět se mnou 360 cech růženky. Můžu ti takhle uprostřed noci? Ještě odstraním. Tohle. Tak. Vylepšíme se. A zkusíme pod zemí. Teďka musím zkoušet všeho schopnou Briennu. Ale to je strašně těžká. Dostávám vodní klepec. No, v hospodu už mám moditou, do záchodu jsem házel, z kuřápkáře jsem byl, stáj, ukaž stáj, můžeme zautočit, zkusit. Dole. Jinak mazlíčky tady chybí, ve skinu chybí jeden, ve světle mám všechny, zemi chybí dva, oheň chybí jeden, voda chybí jeden. Tak, ještě si zkusíme na někoho zautočit. Na někoho, kdo nám dá nálepku. Jinak vám chci ukázat ještě, jaký mám album. Mám 96,1%. Takže mám Bestiář 87,16%, doplňky 100%, brnění 99,50% a zbraně 98,40%. Tak se koukneme na ty zbraně, co mi chybí. Jaká zbraň mi chybí? Katapult mi chybí? Jo, takže katapult. Někdo s katapultem. Tak to jdeme najít. Jdeme to najít. Třeba katapult, to už jsem hodně dlouho neviděl katapult. To nebude mít ten tak někdo. To padá ze záchodu, že jo? Nebo dřív to padalo teda jenom ze záchodu, nevím jak teď. Ale jako je to raritka, no. Katapult. Jinak se omlouvám, že nebylo delší dobu video. Přidával jsem video z Fortniteu. Tak doufám, že jste koukali. Ale my teď hledáme katapult. A doufám, že ho brzy najdem. Jinak natáčím nové přes Bandicam. Tak snad se vám to bude líbit.
fakt nikdo nemá katapult? To je divný. To je divný. Pojď, katapult. To je samá vůzla. Chicken Master. Ty vole, to snad ne. Kilometric Chicken Master. Tak já nevím, kde to je. Padat snad může, ne? Tohle bude asi další video. Jak tak koukám, tak se nám nedaří to najít. To je doba, to je doba. Přitom to je tak krásná zbraň, ten katapult. Já vždycky, když jsem hrál lučišníka, tak jsem byl za něj šťastný. Za lučišníka jsem byl rád za bůzelu a katapult, za mága školečina. A školečina hulka a jak se to jmenuje? Vysavač. Za válečníka nebo za berserkra jsem byl rád za ten chemický takovej, ten biohazard. Co dál? Takhle tohle už není sranda. Tyhle, potkali jsme snad všechny zbraně, kromě katapultu. Už to urychlím. Jinak jak se máte? A hrajete na EU11 nebo ne? Já tam hraju for fun. Mám to asi 26 nebo... Vůbec to nehratím. Tady je. Tady to jsem myslel. Byl hazard.
Vysavač. Prosím, katapult. To je doba. To není normální. Kdo nemá katapult? Tak si myslím, že 96% Alba na level 360 je hodně dobrý. Tak už platila. To už není vtipný. Shake si. První kosmodrom jsme viděli. Tak kde to je? Počkat. Tady tu zbraň nemáme. A teď ten katapult. No, ne. To je síla.
Normální, ty vole. No tak to mě vy, tak to mě vyndej. Chci katapult. To není možný snad. Může vůbec spadnout, nebo ne? Je třeba možný, že už nepadá. Tak to by byl fail. Ještě budu klikat, už mě bolí ruka. Nechce padnout. Tu mám. Jo. Takových pozic jsme projeli. Nikdo ho nemá. Se to bude mít nějaké Lojza. Jestli vůbec. Tady katapult. Namistic. Na mistic. Tak. Se přidám do přátel.
pak na to zautočíme. 96,6. Dále jdeme na postavu mina. Na EU5. Kolo štěstí je připraveno takhle uprostřed. Já se tady snažím spát. A jdeme roztočit obou. Jak to dneska vůbec ne... Hršvec. Zase Hršvec. To je jedno houby, jo? Tady houby. Tak, tady potřebujeme elíky. Máme kutat drahokám. To nemůžeme. Tak, potřebujeme líky. Kvídrž. A potřebujeme velký. Na sílu máme. Ještě štěstí a... výdrž. Což nějako nechce padnout. Tyhle, tak pojď. Síla. Zas malá výdrž. Jděte s tím do prdele. Tyhle, to utratíme všechny huby jenom včera v obchodě. Štěstí, paráda. A pojď ta zatracená výdrž. A není normální. Takže já mám smůlu na katapult a ještě elík na výdrž. To není normální. To snad není možný. Paráda. Je tady. Tak. Koupíme zvíře. Pronájem je nová forma nákupu. Tak, odklikáme si questy. Tak, mazlíček. Chobošev. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak přidali nový arty veře. Takže... hodně, když jste v podzemkách, tak tam jsou prostě, dřív tam byli úplně jinakší protivníci a jinak se jmenovali. A teď tam je buď to jinakší protivník s novým artem, anebo stejný protivník se stejným názvem, ale odlišný art. Přijde mi to takový dobrý, takový nový zpestření té hry. Tak, další mazlíček. Ahoj. Můžeme si vzájemně pomoct. Hej, ty tam. Jo, ty. Tady to vezmeme. Tenhle vezmeme. Tak. Pomocná ruka. Hej.
že máme přesýpací hodiny. 5 jedno pivo. Hledáš práci? Hubičky nepadají vůbec. Tak, pojď krystaly, paráda, kámen, přesypací hodiny, pojď ty půjde dřevo určitě, on by byl i kámen. Zatím to padá dobře. Ale to mě mrzí. Smolík. Tak. Koukám se do arény. Můžeme rozebírat. To hodím. Záchodu. Rozeberem. Tak. Staj. Tak ukáž, tady musíme tady to nakrmit. Tady nakrmíme tohle. Tady nemůžem, tady taky nemůžem, tady nakrmíme tohle. To by mohlo padnout, ne? Ukaž. Musím krytovat, ale nesmí krytovat. Takže prej nic. Je to prohrám. Nevadí. Vylepšíme se. A půjdeme zkusit pod zemínu. Demonický portál. Helgor pekelný, tak se ukáž. Stáváme bídu. Prostě on furt krytuje a dává šlupky. A nemám červený zbraně, že jo? Kolik to stojí? 165, takový to prodám.
prodáme. Koupíme to. Tento předmět. To pojď, Helgore. Třeba se hodně rozhořit, no. Aby taky udělalo hodně, kdybychom měli okřídlený elikron. Tady to byl zrovna dobrý pokus, kdyby takhle nás nese smahnul. Se kouknu, jestli vůbec na něj máme šanci. Na Sofotus. Tak. Takže zpětka, dáme simulate, all, no, takže já nej, mám 0,24, což je hodně málo, proto nechtěl padnout, ale máme šanci na věž, takže jdeme do věže. Dole. Takhle uprostřed. To nasadíme. 430, 462. To nasadím. To nasadím. Nasadím. Tak, zkusíme další věž. To padne taky, ne? Inteligence. Tak. Strašně to by mělo padnout. Kosmodrom. Paráda. Se hodí k mý kundě. Tak. To vymíjíme všechno. Tak, teď jdeme na tu věž. Cinvalida. Ten už nepadne asi. Padne. Tak, proti, pro konikundu. Tak, a kdo tam je další? Neškodný média. Ten ještě padne.
Obratnost. Ne, to se hodí. Tak. To by byla EU5. Tak si zautočíme na toho hráče. Aby nám dal katapult. Paráda. Tak, dále jdeme na postavu Mina na EU6. No, takhle uprostřed noci? Roztočíme. Jak to dělám? Kolem. Jaký houby popadejte, prosím. Jedny houby. Druhý houby. Třetí houby, čtvrtý houby. Tak, ty potřebuje elíky. To bude zase problém s elíkama. Vydrž. Ještě štěstíčko. Paráda. Tady to padlo rychle. Koupíme zvíře. Vítej. Tak. Dáme si questy. Hledáš práci? Dneska měsíc nádherně svítí. Tak. Dneska to bude další videjko. Ať taky máte na co koukat. Po večerech. Můžu ti pomoct? Jsem odvážný. Musíme si promluvit. Klíč. Paráda. Hledám nějakého dobrodruha. Tady. Pokneme si, jestli máme všechno vyčarovaný. Nemáme nic vyčarovanýho. Takže zbraň. Pivo navíc, boty. Tohle. Tohle. Reálně jsem neměl nic vyčarovaný. Rodiče učí mít na sobě pouze očarované předměty. Arči. Pijeme jedno pivo. Co chceš? Tady jsi. Hledáš snad nějakou práci? Tak, sem nemůžem. Tak, co musíme hodit do záchodu. Tady to tam hodíme. Tak, vylepšíme se. Tak, a
dostaneme na podzemí. Tak to musí padnout tak nic, ne? Tak je dole, 114. 156. Písečná voda. Nekrytuj. Já jsem krytl, paráda. 115. Pekelný mimozemšťan. Tady můžete vidět nový art. Takový dřív neměl. Pojď. Přežij a dej. Tak. Bigfoot. Ten taky takhle nevypadal. Batoh je plný. Víš, kolik je hodin? Rozeberem. Bigfoot. Tak pojď. Ty padneš. Je dole. 116. Bažina nymfomanka. Předtím bylo bažina Gorgona, ne? Pokud si dobře pamatuju. Ne, to bylo Succubus vlastně. Jo, to byl Succubus. O, boty. Paráda. Jsou lepší. Máme tam 172. Vidíte drákama. Můžu ti pomoct? Očarová. Tento předmět je už Nasrobík. Ten je taky nový. Ten už bude těžký. Zrychlíme tu kapku. Takže bychom dali enter trošku. Dole. Demoralizující démon taky má novou tu ikonku. Enter power. Růžový hrůzokrálíček. Furt bychom ho měli zvolat. Stodvacítka. Červený gnom, to už ne. Pološerý mimozemštěn teď musí padnout. Tak málo mu zbylo. Ten už nepadne. Nevadí, já si myslím, že jsme to dali hodně podzemek. Ještě jdeme do stáje. Tady nakrmíme. Musíme tady zautočit. Paráda. Tady zkusíme tady toho. Paráda.
Tak. Tak to by byla EU6. A já si myslím, že pro dnešní pár to bylo všechno, aby to nebylo tak hodinový videjko. Takže se s váma rozloučím na mojí nejhlavnější postavě, což je Mina, na EU trojce. Tak, a já se s váma loučím. A u dalšího partu se mějte. Čus!